Dámy a pánové, naším dalším hostem je Halina Šimková. Večer. Já si dovolíte, paní Halino, já bych tady stručně přečet takový váš životopis, jenom aby lidi měli představu. Po gymnáziu začala studovat farmacii, po roce a půl odešla do Prahy, vystudovala na soukromé škole uměleckého designu obor hračka maska, loutka. Ano. To možná probírali i mě, ne? Pak nastoupila na přírodovědskou fakultu, vystudovala antropologii a genetiku. Zkusila si animaci na FAMU, ale po roce to vzdala a nakonec se rozhodla pro forenzní genetiku. 99 až 2016 pracovala v kriminalistickém ústavu v Praze. No. Nyní je na volné noze jako expertka 2005 jako expertka v centru Interpolu pro identifikaci obětí tsunami na thajském ostrově Phuket. Od roku 2008 místopředsedkyní Československé společnosti pro forenzní genetiku. Má na starost specializační vzdělání a expertů v justici. Autorkou publikace Breviář forenzní genetiky získala cenu Neuron Primazum za nejlepší populárně vědecké video. No to snad stačí, ne? Stačí, ne? No, někdy, jo. A zase pak mě popadne nějaká myšlenka, ještě si něco ale zkusit. Tak jako člověk by řekl, že nevíte, kam skočit. To je pravda. A na druhou stranu všechna čest, co jste všechno, jak se absolvovala, i když ta forenzní genetika, tam jste jaksi... Ta je doména, to je taková doména. A v tom kriminalistickém ústavu to znamená, vy jste vlastně pracovala s DNA a tohleto? Přesně tak. Já jsem tam přišla v roce 99, dělat svoji diplomovou práci, právě kterou jsem dělala na přírodovědě a už jsem tam zůstala. Ta DNA, to jak si pustíte jakoukoliv detektivku, tak tam lítá DNA, ale i v novinách teda. Všude lítá DNA. Ale dokonce v Americe propustili spoustu vězňů nebo řadu vězňů, když dělali testy DNA zpětně, že jo? Tak určitě, oni tam měli u řady těch případů uložený stopy biologický a teďka, když se dělali reanalýzy, tak se ukázalo, že ty lidi sedí zbytečně, vlastně, že ten skutek nespáchali. To je strašná představa. A většinou byli zavřeni třeba na nějaké očité svědectví nebo na nějaký jiný typ důkazů. Myslím, co všechno se dá, ono to taky se zlepšuje, že jo, co všechno se z DNA dá zjistit. Určitě, ono se to jako hodně rozšiřuje. Pořád je toho víc a víc, čím dál menšího množství, jak si těch... Jo, přesně tak to je. Na začátku to bylo tak, že ten úkol bylo říct, komu to patří, ten materiál. No. A dneska už ty analýzy se rozšiřují na to, že se snaží odhadnout, jak ten člověk vypadal, jakou měl barvu očí, barvu vlasů, tvar obličeje. No ale třeba v těch detektivkách jsou vždycky, že najdou kus něčeho. Na co bych si měl dát bacha, kdybych chtěl páchat trestný čin nějaký, aby po mně nezůstaly ty stopy jako. Oni po vás zůstanou. Oni zůstávají i třeba po těch kriminalistických technicích, který to potom tam v těch overalech ohledávají. Takže kdybyste jako chtěl páchat, tak je lepší tam naopak něco přinést. Jako jinou DNA? Jinou DNA. Že bych se stavil u někoho? Můžete se stavit... Otřel se mu o gauč. Tak, no, můžete se stavit, ale daleko lepší dneska už je objednat si třeba syntetickou DNA na internetu. Ona je syntiárna. Je, už to už běží. Syntetická DNA? A vy to poznáte pak? Nebo oni to poznají, ty kriminalisti, že je syntetická? Když máte podezření, že je to syntetická DNA, tak to dokážete rozlišit. A prosím vás, vy jste chodila i na ty místa činu jako a takový? Tady z kriminalistického ústavu se chodí málo. To je jako velmi specializovaný pracoviště a to místo činu zajišťují převážně technici, takže... Ale vám dodají jenom ty materiály? Nám dodávají materiály, my... Pokud možno jsme vždycky jako žádali o celý věci, to znamená nejenom nějaký stěry, ale přivezli tu věc jako takovou. Celou. Ale jinak třeba takzvaní krajánci, lidi z krajských laboratoří se dostanou podstatně víc na místo. A byly tam nějaký kuriozity třeba jako v rámci toho, že nad tím zůstával rozum stát? Tak na 1000 vzorků je vždycky nějaký 1000 první, co je zajímavý. Moje oblíbené jsou vzorky spermatu na různých místech.
To chápu, kde všude se jako objevovali. Tak... To mě taky bavilo. jo, mě to... Mě to fascinující. No. A kde teda se jako nacházeli? To je zajímavá jaksi tematika. Tak třeba na stropu hotelového pokoje. Na stropu? To je ale úctyhodný teda. To... Ta měla koně možná, ne? Prosím vás, jak tam byly vysoké stropy, můžu se zeptat? No a právě že asi 3,5 metru. Tak... 3,5 metru? My jsme strávili několik dní debatou o tom, jak je to možné? Jak ten kuň vyšel z hotelu, aniž by ho někdo viděl. My jsme navrhovali teda vyšetřovací pokus tomu vyšetřovateli. Jo, že by se udělala rekonstrukce taková. Že by se hnal někoho. Ať se předvede, no. Tak. Ale pak se ukázalo, že to s tím skutkem vůbec nesouviselo. Ne, že ta stopa tam byla už od dřív a byla tam proto, že u toho... U těch předchozích návštěvníků toho hotelového pokoje ten partner po styku vzal kondom a napnul ho a střelil ho proti stropu. Jo, on oslavoval. Oslavoval. A místo šampusu. A bylo to tak. To je neuvěřitelný skoro. No, je... Ale už vidím sebe, kdybych objevil postěru, sperma na stropě, já nevím, jestli bych byl schopný vůbec někomu sdělit. Bych nezačal, nebo představ, že by někdo řekl, co se ti na tom nezdá. Jako. A kde ještě teda? Tak tohle je jako jedno kuriózní místo. Ve Sněhulákovi. Ve Sněhulákovi? Ve Sněhulákovi. A kde stál Sněhulák? Jako v Praze, myslím? Sněhulák stál na vlakové zastávce. A byl to Sněhulák? Byl to nebyl to pán v bílém. Ne, nebyl to pán v bílém, byl to Sněhulák, ale pak se ukázalo, že tam teda došlo k nepěknému skutku, nicméně ten pachatel ejakuloval mimo a tu partnerku, nebo tu ano. Teda partnerku, která nechtěla být partnerkou, ale tak se to dostalo ke Sněhulákovi. Potřísnil Sněhuláka a ten kriminalistický technik, nebo tam tu hromadu sněhu a ten kriminalistický technik, protože neměl metodiku pro takovou stopu. To chápu. Tak. Takže jich mu vyndal mrkev z nosu, teda tu tu kouli doplácal tím sněhem a celou nám ji přivezl. Přivez vám sněhovou kouli. Sněhovou kouli. Takže my jsme rozpouštěli Sněhuláka a koncentrovali DNA. No tak to je kuriot strop. Sněhulák, ještě něco? Tak třeba měli jsme případ, kdy se pohřešoval člověk a nebyl od něj žádný jako srovnávací vzorek tak, aby se dalo pak třeba, když se najde nějaká mrtvola, tak říct, jestli je to on nebo ne. A teprve po čase se našlo u jeho přítelkyně, která nosila na krku, na řetízku amulet a v tom bylo zatavené jeho sperma. V tom amuletu? V tom amuletu. Jo, prosím, já žiju po staru teda. Žijete. Ale já taky. Já koukám, jak jsem zamrznul. No. Opravdu, ona měla v amuletu. V amuletu. A věděla to ona, že to tam... Jo, on jí to dal s tím, že to musí nosit. Jo, ona to měla povinný. Povinně. No to je opravdu teda sbírka. To je jedno lepší než druhý. Jo, tak oni lidi dělají různý zvláštní věci. A teď, kdybychom opustili to sperma, jestli můžete vůbec... Tak úplně mě to netěší, ale můžeme klidně. Co tam ještě, jako tyhle ty kuriozity tohle typu, myslím, že to pro vás bylo jaksi zážitek, náhoda nebo něco, co se jevilo nenormální nebo nezvyklý? Tak neobvyklý samozřejmě pro vás vždycky, když se ty vzorky začnou chovat nějak jako dramaticky jinak, než od nich čekáte nebo jo. Než předpokládáte. Takový můj případ, který jsem si jako nikdy nedořešila vlastně v sobě, byla identifikace oběti nějakého násilného trestného činu, která, kde ten pachatel tu oběť uložil do bedny, utopil jí i s tou bednou. A protože nebyl proti němu žádný přímý důkaz, tak on dostal jenom asi 6 let za zabití. Mm-hmm. A hledala se ta oběť, která ale byla někde v Orlíku. Ano. A vlastně asi den předtím, než jeho měli
propustit, tak ta bedna vyplavala. Den před jeho propuštěním. A bylo potřeba tu oběť rychle identifikovat, což jako většinou po takové době není úplně tak snadný, protože ty měkký tkáně už jsou v nepoužitelném stavu a identifikace, no, ta analýza z kostí trvá významně déle. Aha, vy jste vlastně potřebovali to mít dobrý odne. A tam bylo potřeba, aby to bylo uděláno rychle, takže my jsme analyzovali z nějakých těch měkkých tkání, které vypadaly méně zeleně než všecko okolo. A ku podivu, přestože ten vzorek na nějakém takové předanalýze, kdy si určujete, kolik je tam množství DNA, tak se tvářil, že tam v podstatě žádná použitelná DNA není, tak potom poskytl úplný profil, který se shodoval s tou pohřešovanou. A nevíte, proč se to děje, protože to jako neodpovídá to tomu, jak by se ty vzorky měly chovat. Úplně. Jak by se měly chovat. A do toho to DNA, vždycky někdo mě vysvětlí, to je číslo vlastně, tak, který je hodně dlouhý teda. No a že tam je nějaká část po narození, která tam rovnou není, která chybí u toho, ona je kolem toho celá věda, že jo? No jasně, DNA je... A pořád se objevuje další teda. Jo, DNA je obrovská, jako rozsáhlá problematika tam od toho, že ji analyzujete z nějakých jako medicínských důvodů přes třeba tu forenzní genetiku až po to, čemu se dneska třeba tak jako už se ten termín celkem zavedl, říká rekreační genetika. Rekreační genetika, že si zjišťujete... Že si sám pro sebe zjišťujete příbuzný a ta... nebo svůj původ biogeografický, jestli kolik máte neandrtálčí DNA a tak. Kolik máme neandrtálčí DNA, jo? Jo. Máme, no. Cože? Máme všichni máme. Jo, a vy máte hodně nějak? Já mám průměrně. Máte, a jak jste si to měřila? Na to je test, analýza. Test, neandrtest nějaký. Jo, jo. A to je anonymní? Asi by se dal udělat anonymně, ale třeba... Ale vyplývá to jako z toho testu DNA? Z toho klasického testu DNA ne, vůbec. To je takový jako identifikační, něco jako čárový kód. Ne, tak... já mám na kluka jeden jako DNA. No, ale z toho se nic takového nepozná. Z toho se pozná jenom, syn. Že to je syn. Aha. A... To ten bude mít podobně neandrtálce jako já, že jo? No, to nemusí. Jo, on může mít to závisí, co ještě zjedil po matce, jaký půjde. Jo, takhle. Může tam být ještě po matce jiná opička, jako. No, tak to je zajímavý. To byste měl vědět vy. Já mám jenom tenhle ten, jako ten základní jo. ten. Ale tohle je zajímavý, to já vůbec nevěděl. A vy máte akorát, říkáte, jo? Jo. Tak. A to je kolik asi? Průměr, to je, tak řekněme, kolem těch 2-3%. 2-3% bebásů? A když má někdo hodně, tak má... Tak nic. To ono to... Jakože to už je hotovej neandrtálec, ale ne. Což má hodně, jakože nemá žádný lidský, myslíte, nebo? Ten podíl je, řekněme, do těch 5%. No a když má 5, tak to má hodně fousy všude, ne? Ne. To se vůbec takhle nemusí projevovat. Ne? To je jenom taková identifikace toho, kolik té DNA je původem z neandrtálců. Oni nám tím poměrně dost pomohli, že nám ji sdíleli, takže... Prosím vás, a druhá věc je, dá se třeba zjistit v rámci DNA i odkud byl ten člověk dneska? Určitě, to už... Jako třeba Pardubice poznáte? Pardubice přímo ne, my tam nemáme žádnou mutaci takovou specifickou v Pardubicích, já jsem z Pardubic. Vy jste smrdili? No tak já myslím, že tam máte takový silný fluidum, jako nějakou auru pardubickou, takovou... Tak ono to takhle jako nefunguje úplně. No, ne, takže to je moc, ale tak na to dojde, ale tak co poznáte geograficky dnes? Pozná se, řekněme, ten region v širším smyslu, to znamená, poznáte, že ten člověk je z Evropy a poznáte dneska už jako přesnější lokalitu té Evropy. Afrika. Řekněte Španělsko nebo Francie a tak. To poznáte už? Jo, už to jde poměrně dobře zjistit. No ale když tam jako přejedu... Tak si tam převezete to, co jste vyzískal. To je... Jako vy poznáte, že teda Španělsku vraždil někdo z Čech? Pokud je to původem Čech, tak je
řekněme, celkem solidní předpoklad, že se to pozná, že, se pozná, že to je Čech, nebo řekněme v širším okruhu Čech, Slovák, Polák. Mám jde matematika dobře asi, že jo? Jo, mám bratra matematika, my jsme takový postižený v rodině, takže... Já jsem právě chtěl říct, tak takže já ji mám dokonce jako hrozně ráda. Vy máte ráda, takže když si večer lehnete, tak si počítáte před spaním. Ano, počítám si v různých situacích. Pravda je, že někdy je to takový, že když se mi třeba stane, že mě někdo... něco po mně někde chce ve vlaku a já se nejsem v tu chvíli schopna zacílit na to, co chce, jako třeba jízdenku nebo tak. To vám dělá problém? Tak si uvědom, někdy jo. On chce jízdenku, aby se nemůžete zacílit. On chce jízdenku a já nemůžu, já teprve jsem před druhou závorkou v hlavě. Takže... Jo, takhle vy si jedete rovnice a on vyrušuje tam... s jízdenkou. Mě tam něco napadne. Netuší, že se rekreujete ano, takhle? Mě tam něco napadne v tu chvíli a... Tak to já ne, to já vejde a už mu dávám jízdenku, já mám úplně. Bez závorek hlavu a já když tak závoru jako u železnice. Tak to já nejdřív 3 vteřiny tupě zírám. A vy si tak počítáte pro radost mysli jako? Počítám, no. Počítám někdy, ale jako ne jako, že bych sčítala, to neumím, v tom dělám hrozný chyby, když mám z hlavy sčítat. Útratu, to umím já. To já právě zase vůbec neumím. To umím já, to mám sečtený hned. Mě můžou okrást klidně, protože já si, než si to uvědomím. Vy jste tahle závorková a přitom útratu ne. Jo. Já si musím počítat nějakou složitou pravděpodobnost. A... jakou třeba? To se takhle nedá. Ne, zkuste to, tak mi dejte zadání. Tak, to budeme dělat spolu. Jako. Jo, dobře, tak já vám to zkusím vysvětlit. No, a já to s váma spočítám. A vy to se mnou spočítáte. Tak, to je ten systém, který pracuje s těma pravděpodobnostma, pracuje s pravděpodobnostma, kterým se říká podmíněné, což znamená, že normálně, když vám někdo řekne, jaká je pravděpodobnost, že náhodně vybraný divák tady ve studiu pod mě je... Divadlo ne, studio, no dobrý. Tady v divadle je muž, tak ta pravděpodobnost je nepodmíněná a řídí se jenom tím, jaký je tady podíl mužů. Ano. V divadle. Ano. Zatímco, když řeknu, jaká je pravděpodobnost, že ten člověk je muž, pokud vím, že má na sobě sukni... Jo, to je hodně malá. Tak nám klesne... Není zájezd ze Skotska? Ne, není. Tak v tom případě je hrozně malinká. Hrozně malinká? A to je podmíněná pravděpodobnost. To je podmíněná pravděpodobnost. Ke které existuje převrácená pravděpodobnost. Ano. Jaká je pravděpodobnost, že náhodně vybraná osoba v sukni je muž? To je. Co je? To už je ta převrácená. Jo, to nebyla otázka, to, je, jenom, říkal, to je jenom definice. Jo, já jsem si říkal, protože se mě ptá, snad to ví. No, jak jste to říkala? Ona vypadá skoro jako ta první. Vypadá podobně, ale je tam kulvárna, je to obrátka. Právě. A vlastně celá ta medicína i ta forenzní věda je tady o těch kurvárnách. Halina Šimková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.